To byl šok. Není vždycky jenom dobře, ale může být jo hodně, hodně zlé. Když jste tady potom, jestli se na to občané vzpomínají, viděli to obrovské jezero, že? Tak to teda zavládla beznaděj. Potkala jsem tam tehdejšího pracovníka sdruženého klubu, 80-letého pana Studenku, který v jedné ruce měl malé příruční zavazadlo a v druhé držel manželku. A tak jsem si teprve v tu chvíli uvědomila, jak to pro ty lidi musí být strašné, protože v tom malém kufříku on měl vlastně celý svůj život. Určitě v tu chvíli ještě netušil, že se do toho svého domečku, který s láskou spravovali s manželkou, kde vychovávali své děti, už nikdy nevrátí. Ta vězna přinášela i věci, které byly nepříliš pěkné. A vzpomenu tady jenom jeden případ, kdy Česká pojišťovna, která nám v podstatě pojišťovala si tento projekt, jak úvěrované chalupy, tak leasingované stroje, vám na konci tady tohoto martýria povodní sdělila, že jsme tento typ vody neměli pojištěné. Nás to zasáhlo vlastně hned, jak začali evakuovat lidi, okres, hasiči začali s evakuací, tak nás požádal vlastně pan přednosta, abychom zajistili dozor u těch evakuovaných lidí. Lidi z Otrokovic byli celé rodiny, že kdo neměl kam jet ke svým rodinám, tak byli evakuováni tady na jižních svazích na škole 17-18, tuším, že to tam bylo. A pak domovy důchodců, staří lidi byli na Želechovické základní škole. Já jsem tu noc, kdy se to očekávalo, tak jsem spal na hotelu a vlastně ráno, když jsem vstal, tak jsem zjistil, že teda ta povodeň přichází, protože ptáci odletěli, bylo takové zvláštní ticho, tak jsem jel teda k Štěrkovišti a tam už jsem viděl, že se valí voda teda jako na rodinné domky. Tak jako známý aktivista jsem odjel okamžitě domů, nabral jsem pytle a lopaty, že budem teda jako sypat písek do pytlu a bránit teda společenský dům, jenomže než jsem se před osmou vrátil, tak tady už bylo půl metra vody. Takže to jsem pochopil, že asi už nic teda nezachráníme. Nicméně vůbec jsme neměli představu a netušili o té výšce. Já jsem se osobně domníval, nevím proč, prostě, že tady bude třeba 50 cm, že? Ale nakonec ve 3 hodiny to tady bylo vystoupáno už vlastně na 2 metry v přízemí. Takže pro nás to pak vytvořilo takový úplně specifický problém, že den předtím, než to Štěrkoviště se vylilo, tak nám se město nastěhovalo 60 důchodců a ti vlastně druhý den byli v zaplaveném objektu. No tak to bylo, že tak samozřejmě ty vzpomínky jsou tak výrazné, že v podstatě si to pamatujete, jak kdyby to bylo včera. Protože nebylo jak ty lidi dostat z toho hotelu, tak jsme museli tady zaparkovat pod tím balkónem, teda s tou lodí, a po žebříku ty staří lidi teda jako slézali do té loďky. A vzhledem k tomu, že jich bylo 60 a brali je po 4, tak museli 15krát teda jako pádlovat sem a tam. V té době jsme sídlili na hotelu Společenský dům a ta voda tam stála několik dní, takže jsme tam vlastně neměli na to pracoviště ani přístup. Když nás tam pak po několika dnech pustili, když ta voda opadla, protože na hotelu dosahovala téměř 1,80 m, tak nás čekal obrázek jako z hororu. Zařízení, knihy, to všechno bylo na několika hromadách a obrovský zápach. Já jsem tu měla návštěvu z Anglie, dobrovolníky, takové dva manžele, které nám vozili hračky a takové, tak a oni spali ve Zlíně, tak jsem říkala, víte co, půjdeme se podívat do toho Zlína na toto setkání, ještě jsme se rozloučili a loučili jsme se tak, že
začala hrozná bouřka a vítr. A se šla domů a na druhý den mě volá kolegyně a říká, no, tak dřevnice je rozvodněná. A já říkám, no tak co budem dělat? No nic, přišla jsem do práce a ještě to bylo furt všechno dobrý a dozvěděla, že se máme evakuovat, to jsem se dozvěděla v domově, protože já jsem tam zůstala. Přijeli z obce a říkali, no měli byste se evakuovat. A já říkám, víte, s týmahle klientama to je tak složité a kde a narychlo. Nechcete to nechat, jestli to... A to už stoupala voda, ale kanálama. Říkám, ale do prvního patra, když se přestěhujem. Oni říkají, no tak dobře, tak to necháme, jako jo, vyhlásila si pohotovost, tak to necháme takhle. Válendy jsme dali, vynesli do prvního patra. No, řekli jsme si, no tak cenné věci, ale ty ostatní tam necháme. Kuchyň jsme úplně ignorovali, na to jsme zapomněli, ta byla přízemní. A teď jsme tam zůstali, služba, já a ještě moje kolegyně, zástupkyně, paní Šustková. No a potom teda přijel někdo z toho výboru a říká, musíte se přestěhovat. Zařídili jsme vám nouzově přes noc sluníčko. Ono je nebezpečí, že se přetrhne tlumačovská hráz. No tak jsme přijeli auta, to nám tehdy tam dost vypomáhalo celým Otrokovicím firma. No, pana Cacha, tak jsme to naložili do osobáku, do nákladní, přestěhovali jsme se na sluníčko, tam jsme strávili noc a ráno někdo přijel z těch lidí, co jeli do práce na směnu a říká, šéfová, kuchyň už není vidět, už jsme pro věci do prvního patra přijeli na loďce a už sama neodvezem nic. My jsme šli do toho projektu svojí vlastní firmy s panem kolegou Holubem. Investovali jsme spoustu peněz do stavebních investic. My jsme si po 3 letech podnikání postavili vlastní objekt. V období povodní v roku 1997 jsme byli před kolaudací 2. objektu. Všechno to byly budovy zděné z kvalitních materiálů. Do těchto zděných budov se nakupovaly kvalitní stroje. Všechno v řádu 10 milionů, to znamená, že nebrali jsme to jenom jakoby okrajovou záležitost s tím, že ta životnost té firmy bude nějak časově omezená. O to potom trčí bylo poznání, že přišla voda, protože já jsem v daném momentě byl na dovolené s manželkou a s rodinou. Bylo poznání, že ve firmě skončila voda na úrovni tuším 3,5 metru. A se trvala tady téměř 3 týdny, to znamená, že z toho, co jsme tady měli vybudováno za ty léta a co jsme měli v podstatě pod leasingama, úvěrama, že je všechno pryč. Začínali jsme znova s červeným číslem, v hmotných škodách to bylo 40 milionů, samozřejmě těch škod bylo daleko víc, protože jsme museli veškeré zařízení, veškeré materiály kupovat znova. To byly nejhorší chvilky, když vám denně volalo, v tomto období asi 80 lidí jsme tenka měli zaměstnaných, vám volali denně, jestli mají do práce přijít nebo nepřijít, nebo jaká je situace, jaký bude vývoj dál. Samozřejmě v období, kdy tady bylo 3,5 metru vody, se nedalo nic dělat, takže v podstatě ta aktivita se potom projevovala v období po opadnutí hladiny. Tak dostávali jsme se z toho v podstatě rok, protože my jsme měli zaplavené i sklepy a v podstatě v tom suterénu my jsme měli veškerou technologii. To znamená, my jsme tam měli elektrickou centrálu, my jsme tam měli vyměničku tepla, my jsme tam měli veškerou vzduchotechniku, že? A další teda instalace, takže to pro nás bylo jako velmi náročné, takže v podstatě až v roce 98, v druhé polovině roku jsme vlastně spustili provoz teda celého zařízení. No, my jsme v té době přišli o 29 144 svazků knih a samozřejmě byly mezi nimi i knihy vzácné, například
první vydání Otova slovníku naučného, Masarykův slovník naučný, to byly krásné vazby, zlacené, to už dneska v takovém stavu nikde neseženete. Trvalo to několik měsíců, my jsme pak otvírali už 2. dubna 98 tady v těchto prostorách, kde se nyní nacházíme. My jsme měli to štěstí, že když přišla povodeň, tady ty prostory byly těsně před kolaudací. Ta voda tady dosahovala až k těm žaluzím, a takže toho se to musel znovu zrekonstruovat, takže my jsme měli to obrovské štěstí, že jsme se měli kam vrátit. Spíš, co nám chybělo citelně, byly ty knížky. Ale to jsme dali výzvu do sdělovacích prostředků s prosbou o pomoc, aby nám věnovali, kdo můžou, knižní dary. A ta odezva byla nesmírně veliká. Jednak nám tu pomoc poskytly třeba knihovny tady v okrese, Moravská zemská knihovna v Brně, nadace Hanzelky a Zikmunda, divadlo pod Palmovkou, zlínský spisovatel Antonín Bajaja, obec spisovatelů, řada jednotlivců i kolektivů. Takže ty knížky se relativně podařilo doplnit, zejména ty, které už v minulosti jako vyšly a které nebyly na knižním trhu. Ten moment, jak vznikly tady povodně, jak to média zveřejnila, tak okamžitě začali nám volat ze všech Červených křížů, okresních, oblastních spolků, a na ten jeden telefon, já byla u toho telefonu a pořád jsem jenom telefon brala. A co potřebuješ, co ti máme poslat, takže kolikrát mi poslali třeba plné auto chleba, jo? To, že vám někteří lidi pomáhali, je krásné zjištění, to je to pozitivní na celé této věci, že já vzpomenu na pana Samohýla, to je konkurenční tiskárna ve Zlíně, v Zádveřicích, který nám nabídl svoji výrobní kapacitu pro to, aby jsme byli schopni ustát naši klientskou základnu. A pravda je, že si myslím, že si domov tým jako ta budova pomohla. Koupili jsme pozemek, Barum prodal, to nebylo naše, to by nebylo, že? To by nebylo. X věcí, ta budova si pomohla. Co nás to stálo, nervy, co jsme to řídili, to na to musíme zapomnět. Ale na druhé straně, ty, co tam byly, ty holky a ten můj tým pětičlenný, my se scházíme furt. Jak lidi dovedli být úžasně kolegiální, jak prostě byli senzační lidi ze Zlína a z širého okolí a taky odevšad jinak i z celé republiky. V podstatě potom prostřednictvím Červeného kříže jsme prostě tu pomoc dostávali a lidi byli senzační, že tu pomoc poskytovali a dělali si starosti. Já mám na to krásné vzpomínky, jaká velká aktivita, jaká velká soudržnost se mezi těmi lidmi najednou projevila, je všichni makali, vyváželi, čistili, umývali, jo, prostě dokonce některé ty pasáže byly skoro humorné, že lidi se u toho smáli, byli rádi, že jsou v práci a tak dále. Ty lidi, co do toho dali tu abnormální energii, ty to spojilo. To je prostě, to, ať se to neopakuje, to už by se nikdy, prostě dvakrát nemáš vstoupit do té stejné řeky, to už by se neopakovalo. Já si myslím, že prostě je na co vzpomínat dobré i ve zlé. Za prvé samozřejmě, když veznete, že ty lidé přišli o majetky, byli ohroženi života, ale pak tam máte tu úžasnou vlnu solidarity, kdy lidé přišli, pomáhali, mnozí přišli, pomohli a nic méně nestačili poděkovat. A pak si člověk uvědomí, že je potřeba si pamatovat. Si pamatovat, protože když si uvědomíme, že tato místní část Bahňa, která byla nejvíce postižená, vlastně byla postižená ještě tenkrát v době výstavby Baťových závodů a vlastně tohoto nového sídliště v 30. letech. A od té doby to všichni brali, že jako voda nebude hrozit od Moravy.
a tak se některá ta opatření narušovala, porušovala. Například v Selské Hrázi se zrušilo stavidlo, protože když už se zrušily rybníky, tak na co by tam bylo, ale se pak napustilo tu vodu. Přerušilo se odlehčovací koryto výstavbou komunikace na Bělovský jez. Dokonce tady v tom odlehčovacím korytu, v tom vyústění se zaváželo skládkou, byly tam potom zahrádky a tak dále. Takže je třeba si pamatovat a být si vědomi toho, že voda vždycky jde tudy, kdy už jednou šla. Takové ty organizační věci měly zmáknuté v Otrokovicích, myslím, úplně nejlíp. Prostě mnoho lidí vám radilo, i odborníků, mnohdy protichůdně, ale všichni říkali, to si musíte rozhodnout vy, pane starosto. A tak se až někdy divím, jak, kde se to vzalo ve mně, že ta rozhodnutí nakonec byla, se ukázala správná. Takže navíc samozřejmě člověk rozhodoval o kdečem, proto jsem taky udělal jiný systém protipovodňové komise, že byla 60 člena, postavili se na 4 směny, jo, aby na každý ten úsek byli 4 lidé, mohli se střídat a nebyli unavení, protože z unaví se tvoří chyby. Jsme tady měli kontrolu z Ženevy, z Červeného kříže, z našeho ústředí z Prahy a z Evropské unie a všichni byli velice, velice překvapení, jak to, že nám tady neřádí žádné infekční choroby, že prostě máme všechno v pořádku. Takže to nebylo nic šité nějakou horkou jehlou, ale všechno prostě sedlo. Všechno bylo takové, jak mělo být. Tak mě to jako docela těší, že jsme to smákli, že jsme to zvládli a že je to za náma. No. A nechce se mi věřit, že je to už 20 roků. Právě to, jak někdo si milně vykládá, stoletá voda přijde za 100 let, ona přijde třeba za 3 měsíce. To prostě musíme pořád s tím počítat.